chtěl připomenout pro naše svatebčany, jinak ví, že manželství není o tom najít někoho, s kým můžeme žít, ale někoho bez něho žít nelze. Takže já bych prostě našim svatebčanům chtěl Gábince a Pavlovi popřát všechno nejlepší do toho nového života. Já už jsem půl roku ženatý, tak jim můžu rozdat spoustu zkušeností. Ať prostě láska jenom zkvétá, ať se mají bezvadně a ten život si užívají. Zažili toho už spolu spoustu, už jsme byli taky s nima na cestách, přežili toho spoustu, tak všechno nejlepší. Ať jsou tolerantní jeden k druhému, vytrvalí a že to stojí za to. Hodně zdraví a štěstí a hodně vnoučat, teda dětí, protože vnoučata to by měl já, tak jsem to spletl hned pro ně. Už nechci nic. Všechno nejlepší. Jdeme s váma strávit celý zbytek života, až do konce, až prostě do největšího konce. Gabriela, odovzdávám se tebe, Pavle, a přijímám tě za svojho manžela. Slibujem ti vernost v časoch dobrých a zlých, hojnosti i nedostatku. Chci tě milovat a ctít, dokud nás smrt nerozdělí. Dovolím si tě oslovit s velkou prosbou. Buď našej dcere dobrým mužom, stoj pri nej, silno ju drž, miluj ju, buď jej manželom i dobrým priateľom. Tak abyste měli dobře, aby měli hodně dětí. Byla dětí, aj 10, 11, 12. Se jim třeba v tom životě budoucím dařilo. Přeju všechno nejlepší, hodně zdraví a hodně dětí. Ať se nám to rozmnožuje. A víc nic. No.